Takže dobrý večer, jmenuji se Pavel Kuře, jsem betešník, jak tady uvidíte. Vlastním zámeček nedaleko odtud, Martice u Dolních Chelovic. Takhle to dnes vypadá. Já myslím, že každý to vidí, není k tomu co dodávat. Ne, přiznám se, tak toto vypadalo před 8 lety, když jsem já blázen zámek koupil. V současné chvíli, já ani nevím, co je tam za fotky, protože jsem vám to posílal pozdě večer, tak tady už vidíte, toto je nádvoří zhruba před 3 roky, kdy jsme vlastně dělali nějaké odvodnění a nebudu vás otravovat nějakýma technickýma detailama, ale samozřejmě takhle už to taky dneska nevypadá, ale vidíte, máme novou střechu a tady něco malinko k historii, ale tím vás také nebudu nudit, to kdo chce, může se podívat na naše stránky a uvidí o našem zámečku veškerou historii. V současné chvíli na zámečku je jedno z největších betešnictví v naší krásné malé zemi. Tady vlastně vidíte plán kreslený akademickým malířem a profesorem na umělecko-průmyslové škole Liborem Kalábem. Jo, takže tady vidíte, co všechno u nás naleznete. Jo, od starých knih, no úplně všechno vlastně. Akorát neprodáváme ženy a muže. To neděláme, jo. Zde vidíte vlastně několik fotek z průběhu dob, protože vlastně za těch 8 let to, co bylo tam, už dávno není a furt se to vlastně mění, protože bohužel máme malé prostory, jenom 2000 metrů čtverečních a prostě na to vetešnictví je to málo, jo. Jo, takže ano, jak tady řekli, já jsem se chtěl přidat do velké série kýčů, jo. Byli tady o kýčích, jo, ale já si myslím, že každý to, co má rád, má dělat a jestli je to klíč nebo není, je úplně jedno. Jo. Jo. Počkám na další fotku. Ano, zde už vidíte nádvoří v současném nějakém stavu, jak to teď vypadá. Jo. Samozřejmě jako vetešníci to máme celý zavetešený. Jo. Tady už vidíte tu arkádu otevřenou, to už je staticky opravené. No. No, tady vidíte prodejní pult, no, společně s majitelem, no, ale nebudu to moc komentovat, to, ať si každý domyslí. Samozřejmě, asi byla velká tržba, vypadám spokojeně. Zde vidíte, v prvním patře je arkádová chodba a měli jsme tam ještě asi před 2 měsícema obrazárnu, ta už tam samozřejmě zase není a opravujeme chodbu a obrazárna tam také zase bude, ale úplně jiná. No, protože už nás tahle ta nebavila, tak jsme to zase předělali. Jo. Tohle je pohled do našeho chalupáctví, samozřejmě pár věcí, ne každý potřebuje, jo. My bez toho nemůžeme žít. No je to dlouhý. Jo, takže ještě bych řekl, že vlastně na tom zámku také probíhají různé akce za tu dobu, těch 8 let, už tam bylo asi taky 50 akcí, jo, ale spíš tamhle vidíte cikány, to jeden blázen, když jsem si vzal svoji paní, no, dneska už bych to asi neudělal, ale měli jsme tam taky pár kapel, jo, je tam i promítáme tam. Jo, vidíte, nejmodernější technika, jo, samozřejmě. Vidíte. Nevím, co se směje, tedy je to skoro nový. Jo, nějaké takové silvestry tam proběhly, no. To jsou, samozřejmě v nejnovější módě, jak to tak bývá. Já vám budu komentovat jenom fotky, protože kdybych, tak bych mluvil hodně dlouho. Tady jsme zde měli vlastně úplně na začátku, před těmi 8 lety, v těch spotkách udělaná muzea, než nám to vykradli. No. Pak nám vykradli exponáty a museli jsme zavřít muzeum. No. Ale to,
To u nás tak chodí, no. Zde vidíte opět, tady jsme byli jako zámecká rodina na Neckiádě v Kácově, takže jsme opět stylově, no. Támhle mám čelátku, která se mi samozřejmě rozutekla, to víte, nerad platím. No, zde vidíte, jsme chudé panství, tak samozřejmě takhle samozřejmě děláme tam různé benefiční aukce a spousty, ani říkám, nevím, co tam je za fotky, co tam bude, takže sám na to koukám. Jo, takže zde vidíte, to jsem samozřejmě nechtěl ukázat, že jsem si chtěl pobrečet, že nemáme peníze. Samozřejmě také, jak jsem říkal, probíhá tam figurální kresba už asi 4x, ale jsme daleko od města, takže většinou tam těch lidí moc nepřijede, takže tam kreslíme skoro sami. No. No, vidíte, modelky máme takový, na co máme. No. No a zde vidíte, samozřejmě děláme tam různé srazy motorek, aut, no a všeho možného. Víte, moc chytrý nejsem, tak vidíte, no. Každý bojuje tak, jak umí. Samozřejmě zde jsme tam měli jakoby vánoční trhy, byly tam farmářské trhy. Co kdybych říkal všechno, co tam bylo, tak by to bylo dlouho, tak budu jenom komentovat, co vidím. Nebo jestli se, klidně se ptejte, jako by to bylo dlouhý. Vidíte, jezdí k nám různý lidi, jo. Nejsem blázen jenom já, ale vidíte, těch blázů k nám jezdí víc. Třeba pan Troška, paní Obermajerová, Jirka Macháček a spousty podobně trefených lidí, no. No, takže já vám děkuji za ten čas, který jste nám tady dali a všechny vás zvu do Martinic.